Ahoj, já vás zdravím opět při sledování dalšího mýho videa na YouTubeovém kanále. Dneska je tady další den, další pokračování a další prcání se s tou zadní nápravou. V minulém díle jsem ji schodil a dneska bych ji chtěl odstrojit, osvobodit ji od těch vlastně ramen. Takže nebudu to nějak dlouho v době okecávat, hodím to na časosběr, abyste z toho něco měli, protože s tím budu nejspíš bojovat. A doufám, že to pro vás bude motivující a že se i něco naučíte. Jdeme na to. Takže jako první si povolíme stabilizační tyč, která drží na dvou stranách v takových pouzdrech. A pak s největší pravděpodobností se budeme lopotit s těma dvouma brutálníma šroubama, který se musí přes tyhle ty montážní otvory přidržet z vnitřní strany nějakým klíčem. Zní to jako jednoduchý plán, ale já už vidím, že tady bude spousta zádrhelů, jako to u mě vždycky typicky bývá. Tak snad mě nepotká nic hroznýho. Tak, povedlo se, tady vlastně ten šroub s tou matkou, co byl, tak se mi povedlo ho zlomit, že byl tak zarezlej a tak zakouslej, že prostě nešel povolit. Ale na druhé straně jsem ho ku podivu dostal ven. Bohužel na tohleto byl slabý i můj oblíbený rázový utahovák z Lidlu. Musel jsem použít fakt velkou sílu. A věc, která by se mohla zdát jako jednoduchá, tak byla ve skutečnosti otázka asi půl hodiny. To je ještě vidět původní barva, což je vtipný. Takže jo, první díl skládačky je venku. No a teď jsme se dostali tady k těm okýnkům, takže se můžeme podívat, co se skrývá za nimi. A voilà, máme zde šrouby, které drží horní a spodní, nebo spíš přední a zadní rameno. Jsou to 17. Tak já doufám, že aspoň něco na tomhle tom bude povolit. Tak hoši, nápravnice dole, pojďme se na to podívat. V celý svý kráse. Takhle vypadá nápravnice po cca necelých 190 tisících. Docela mě překvapilo, jak je to lehký kus plechu. Váží to možná tak asi jako balík vody, dá se to zvednout jednou rukou. Ale práce je na tom teda dost. Jinak tenhle ten díl se samozřejmě nedá vůbec sehnat jako náhradní, a když, tak asi nějakých 7000 to stojí. Co se týče ramen, který jsem vlastně měl tu šanci sundat taky, tak ramena se taky nedají sehnat a nedají se sehnat ani ty silen bloky, a když, tak to stojí asi 2001, což vůbec jako hodlat dávat nebudu. Tak jo, rozebrání nápravnice je za náma, v tomhle tom to asi utnu a budu pokračovat dalším dílem, kdy to budu se snažit nějakým způsobem očistit, okartáčovat a poskládat zase zpátky. Tak uši, já jsem vítěz. Nápravnice
je tak lehká, že se dá držet v podstatě jednou rukou a je dole. Už nikdy v životě to dělat nechci, protože to je hrozný, jak je to po těch letech zoxidovaný, šrouby zarezlý a nic nejde povolit. Katastrofa. Trošku jsem googlil a původně jsem chtěl vyměnit ty sledmulky v těch ramenech. Tak to se v podstatě nedá vůbec sehnat. A když tak to stojí neskutečnou dardu, kdybych za zrepasovanou zadní nápravu, včetně ramen, dával třeba třikrát tak větší hodnotu, jak je tohleto auto. Nesmysl. Takže co budeme dělat dál? Jak je to rezavý, tak to samozřejmě okartáčujeme, co okartáčovat bude. A natřeme to nejspíš hemeraitkou, protože tu barvu mám vyzkoušenou, ta opravdu funguje. A co se týče používání na autě, tak i vydrží. Takže to určitě dám dokupy. Povyměňuji ty šrouby, pokud se teda dají sehnat, protože třeba tenhle ten excentr atypický s takovým žlápkováním, tak ten jeden mi nešel prostě za boha vinda, tak jsem s ním docela bojoval, trošku se zdeformoval, tak uvidíme, jestli to opraví závitník. A co dál? Takže máme už natočený kompletně sundavání zadní a nápravy, včetně demontáže těch ramen. Teď už bude vlastně v dalším díle už samotný to čištění, který bude neskutečně zdlouhavý a bude to nejspíš na dva díly asi třeba určitě. Tak jo, já to nebudu dál protahovat, okecávat, nechci, aby ty videa byly zbytečně moc dlouhý, ale chtěl bych, aby jich bylo víc. Vy se mějte krásně, doufám, že se vám tohleto video líbilo. Pokud mě budete chtít podpořit, určitě nezapomeňte palec nahoru, napište mi do komentáře vaše názory. Pokud jste někdo řešil na tom autě zadní ramena a máte je třeba doma v dobrém stavu, tak se mi třeba ozvěte, možná se domluvíme. A při sledování dalších videí se s váma budu určitě těšit. Vy se mějte úžasně a zase někdy. Čau.